Dobrý den, dnes tu máme BMW 320D z roku 2019, je tam 2 litr 140 kW, 8stupňový automat a výbava Sportline. Na je to má 138 000, tak pojďme se podívat. Výbava Sportline je vyšší výbavou, zahrnuje sportovní doplňky, které si ukážeme dále. M-paketová dvourozměrná 18-palcová kola, černé lišty. Full LED světlomety s automatickými dálkovými světly, LED denní svícení, přední a zadní parktronik. Chromové černé koncovky výfuků, zadní LED světlomety. Sportovní sedačky s vynikajícím bočním vedením jsou vyhřívané, vše je červeně prošívané, vozidlo má pěkné ambientní osvětlení. Multifunkční volant, tempomat, palubní počítač, nejvyšší stupeň navigace profesionál, dvouzónová klimatizace. Na zadních sedadlech nalezneme dostatek prostoru, je zde uchycení pro dětskou sedačku Isofix. Elektricky ovládané zadní víko, nadálkový ovladač, výklopné zadní sklo.